Ten názor, že peníze nejsou důležité, protože to je falešná informace, peníze jsou důležité. A já jsem přišel o 7, nějakých 10 milionů, 10-11 milionů. Dohoda je dohoda, Markus. Dohoda je dohoda. Pôjdeme bez masky, OK? OK. $1 milión, možno viac. Teraz, v sekunde, bum, tu ti niekto bachne na stôl. Nevzal jsem to, protože to není můj účel. Tak zdvojnásobovat se dá do nekonečna. No veď práve, ako si ty mazaná líška. Verejne sa prihlásil k scientologii. Aha. Já neposlouchám lidi, kteří umírají. To je, jak kdybych šel do špitálu a řekl, prosím vás, kde je oddělení, kde lidi umírají a šel tam, poradíte mi do života? Jako, to není chlubení, to je transparentnost. Toto není obyčajná kniha. Upřímná odpověď je, že ji nepřečtu. $3 miliony plus v Americe. Tento rok, a to je 6 měsíců. Mám ešte pripravených otázok asi 700. Krásne slnečné ráno a Florida Special Level Up by Hrbas. Markus. Čau. Kaleta, ahoj. Dnes to nebude taký klasický rozhovor o tom, kedy ráno vstávaš, alebo či si dávaš studenú sprchu, alebo jaké máš nejaké ranné rituály. Preto som určite neletel cez celý oceán, aby som za tebou prišiel na Floridu. A by som to chcel povedať tak, že dnes tu sedí človek, ktorý prešiel od Marasa, od Marasa cez Revoltu až po Markus X. A oproti nemu sedí človek, ktorý prešiel cez obchod, financie, reality až po správu majetku. Obaja sme si zvolili verejnú cestu. Aj ty, aj ja. A obaja vieme, že keď človek hovorí niečo nahlas, tak sa dejú také zázračné veci. Ja tomu hovorím, že máme bielých a čiernych, jak na šachovnici, iba dobrí a zlí. A nesie to so sebou veľmi často takéto, že ťa chcú rozobrať na súčiastky. Stáva sa to. Ale dnes nejdem robiť ani obhajobu tohto, ani nejaký verejný súd, to vôbec. Ja iba dneska by som chcel vedieť, že alebo pozrieť sa na to, že čo zostane zo sily peňazí, z viery, z hodnôt vo chvíli, keď sa vypne hudba, odložíme sociálne siete a zostanú rozhodnutia a ich následky. A teraz ten úsmev viem, že príde, lebo keď dvaja chlapi majú dve rozdielne cesty a jedna dohoda. Dohoda je dohoda, Markus? Dohoda je dohoda. Áno. Pôjdeme bez masky, OK? OK. Mám takú prvú, s ktorou sa rozohrajeme, aby to bolo jasné. Keď si sa menil z Revoltu na Markusa X, ktorú časť starého seba si musel pochovať a ktorú si naopak nesmel dovoliť stratiť? Možno ešte taký podsun, ešte taká doplňujúca otázka, že čo by ti dnes pôvodný Revolta vyčítal? To je dobrá otázka. Tak to, co jsem musel zahodit, bylo určitě to, že peníze nejsou důležité. Takže to je číslo 1. Že já jsem tehdy jako rapper Revolta, tak mojím záměrem bylo pomoct co nejvíce lidí a motivovat tehdy ke cvičení, zdravějšímu životnímu stylu, případně od drog, vytáhnout mládež od počítačů, aby cvičili, aby se neožírali každý víkend. A tehdy, když jsem byl mladý, tak pro mě peníze nebyly důležité. A považoval jsem to, jelikož jsem studoval různé dokumenty a měl jsem spojené to, že bohatí lidi nemusí dělat úplně dobré věci. Takže neměl jsem žádnou zkušenost s tím, že by bohatý člověk dělal dobré věci. A vyrůstal jsem v prostředí mezi zaměstnancema, zaměstnanecké rodiny, takže jsem neměl žádnou zkušenost, že by bohatý člověk dělal dobré věci. A můj dědeček byl člověk, který moc neměl rád Ameriku a vyrůstal v komunismu. Takže on měl to, že komunismus je v podstatě v pohodě, protože tak se vyrůstalo. Takže jsem v tom nějak jako v mládí měl rád Ameriku, když jsem hrál basket.
Pak jsem studoval, co všechno se děje ve světě a tak dále a měl jsem takovou zásadu, OK, nebudu brát peníze jako důležitou věc. Měl jsem dokonce zásadu, že si nekupuju dražší věci než 500 korun. A prostě jsem šel čistě do toho šířit. Makej na sobě, cvič, běž od počítače, neužírej se každý víkend a neber drogy. A snažil jsem se lidi pozvednout nahoru tímto způsobem, zejména tu mladý, protože já sám jsem byl mladý. No a pak, když jsem chtěl dělat větší věci a třeba kvalitnější videoklipy, tak jsem narazil jednoduše na to, že kvalitnější videoklipy Sú prachy? stojí peníze. No a tam jsem narazil na tu praxi, ne už názory, které mám, ale na praxi a praxe mi ukázala, že čím více peněz budu mít, tím více můžu dělat kvalitnější produkci a tím více můžu expandovat a mít ještě větší dosah, protože od Revolty až po, když jsem se změnil na Markus X, to jméno, že já jsem Marek, takže jsem vlastně ještě prošel Markus Revolta a postupně jsem to staré já se snažil krystalizovat. Takže to je to, co jsem opustil a to, co se zanechalo, tak zanechalo se záměr pomoct lidem a motivovat a inspirovat lidi k lepším výsledkům a dosahování cílů, ať už je jakýkoliv. A ten cíl toho člověka je na něm, já jsem tam od toho, abych mu dodal energii a sílu, to, co je v mých možnostech a schopnostech, aby dosáhl svého cíle. Čo by ti ten pôvodný Revolta vyčítal? To som nepostrehol. By mi vyčetl, že proč se tak nahaníš za penězmama. To by ti ten Revolta vyčítal, OK. Ty dlhodobo hovoríš, že... Že moc mluvím o penězích, to by mi vyčetl. OK. A už dneska vieme, že sú dôležité. Je lepšie ich mať. Jo. Jednoznačně. Ale i když já jsem člověk, který šíří svoje názory veřejně, ale když někdo, jako bych se s ním střetl 1 na 1, tak já jsem byl zase takový, že respektuju názor druhých, takže abych nešel do té výčitky, ale řekl bych svůj názor, že ho vnímám jinak. Myslím, že mám aj takúto otázku pripravenú, lebo tam sa mi to niekde vsúva, lebo tá tvoja hodnota je tam vysoká a určite, že táto otázka príde. Len teraz si hovoril o tých cieľoch a tu mám na to pripravenú takú lepšiu, lebo ty dlhodobo hovoríš, že akcia človeka vyťahne z tej stagnácie. Kedy sa však akcia môže stať takým sofistikovaným útekom pred sebou? Ty mi řekni, co myslíš? Nějaký příklad. Že pro mě akce je vždycky pozitivní. Pokud je samozřejmě nasměrována směrem, kdy to přináší produkci a práci a výsledek. Takže já stále doporučuji, že mít rozhodnutí a potom akci směrem k tomu rozhodnutí. Pokud je akce, která nevede k jasnému cíli a záměru, tak jak když člověk sedne do auta a do navigace dá cíl, tak jde do akce řídit, tak to je dobrá akce. Pokud je to akce, která nemá jasně stanovený cíl a jasně stanovený výsledek, který se chce dosáhnout, tak to může být úplně zbytečná akce. A vím asi, co myslíš, to, že když člověk, dejme tomu, má nějaké úzkosti nebo se necítí dobře, tak ta akce, že jde do fítka, že jde hodně makat a je v podstatě furt v práci, tak aby neměl čas přemýšlet na tou úzkostí. Možno sa opýtam lepšie, lebo niekedy tá akcia, poznáme to tých workoholizmus, on radšej bude chodiť do práce, než by odhodil v zásade. Ľudia strácajú tú vnútornú nejakú tú silu a zabudajú, kým vlastne sú. Je to trošku filozofické, ale nejak to tak cítim, vidím to aj ja, že je veľa ľudí, ktorí chcú zarábať peniaze, chcú sa mať dobre a za tú zásterku potom sú ochotní skovať veci, ktoré nie sú úplne celku v pohode. A teraz nehovorím o nejakom work-life balance, ale hovorím o tom, že tiež som bol naučený makaj a výhovorka bola čo? Veď to robím pre rodinu. A bol som viac práce ako s tou rodinou vo finále. Okay. Asi týmto smerom, ale keď vieš zarobiť viac, vieš rýchlejšie rásť, alebo vyhrať, ale musel si pritom tiež prekročiť vlastne nejaké morálne pravidlá. A keby k tomu prišlo, že taká ponuka, vymyslím si, $1 000 000, možno viac. Teraz v sekunde, bum, tu ti niekto bachne na stôl
a ty vieš, že si môžeš si mi naplniť hneď ten tvoj cieľ, alebo album a všetko to, čo sme sa bavili, ale bolo by to na podporu nejaké veci, s ktorou ty moc nesúhlasíš. Ako by sa zachoval, Marek? Nevzal bych to. Dobre, 1 milión je málo. Nevzal Keby bych dal to. 5 miliónov alebo 10 a vieš, že hneď teraz máš vyriešené. Ne, jasně, že ne. Tak dostal jsem třeba nabídky na jít do klece se být za pěkné prachy, krásné prachy. A nevzal jsem to, protože to není můj účel. Takže jsem si vybral biznisy, kterýma vydělám, které vnímám, že ten produkt je tam dobrý a stotožňuju se s ním. Takže například Double Akademie je něco, co považuji za důležité, pomáhat lidem zdvojnásobit svoje příjmy a svoji produkci. A to se ukázalo jako v podstatě jeden z neúspěšnějších projektů. Takže já věřím v to, že člověk by si měl vybírat ty produkty, které, když v ně i věří, tak potom přinesou i tu nejlepší. Možná to je delší cesta, jo, protože to nebyla úplně rychlý výdělek. Double Akademie, což je vzdělávací platforma, tak to nebylo rychlé, ale zase bylo to konstantně, stabilně rostoucí. Jasné. Což v dlouhém, třeba se mi stalo, že jsem šel do biznisu, kde jsem viděl rychle možnost zarobit, třeba se solárama, ale z dlouhodobého hlediska se ukázalo, že ta Double Akademie ve finále byla lepší. Protože tam bylo to, že s tím hodně se stotožňuji a záleží mi na tom, aby lidi byli motivovaní k produkci, aby vydělávali více peněz, protože když dobří lidi budou mít více peněz, tak budou dělat dobré věci. Takže rozhodně nabídku za hodně peněz, s který bych nesouhlasil s tím produktem, bych nevzal. Chápem. Tam potom mne hneď vznikne taká tá otázka, že ako dnes rozoznávaš odvahu od ega, ktoré sa iba prezliklo za tú odvahu. Co je to ego? Nemyslím toho repera, kolegu. Ale áno, dobrá otázka, že čo je, vieš, že... Dobre, inak, kedy si naposledy zistil, že to, čo si považoval za silu, bola v skutočnosti potreba iba niekomu niečo dokázať? Tak to bylo pár takových momentů určitě. Například, když jsem moc se věnoval hejtrům, takže když jsem třeba když mi někdo hejtoval a třeba nadmíru jsem tomu věnoval pozornost a snažil se protlačit ten svůj názor, kdy ve finále už jsem zjistil, že na co budu dávat tolik pozornosti zvládání nějakého hejtra, když tam čekají lidi, kteří o moji práci mají zájem. Takže jsem tu sílu, která mě tam tahala, někoho přesvědčit, vysvětlit a tak dále, tak to byl asi nejzásadnější moment, že tam ta síla byla zbytečná, protože stále je hodnotnější, když ta síla se pošle směrem do vlastního účelu a být tam pro ty lidi, kteří o tu moji práci mají zájem. Takže určitě tohle. No. Ktorý názor si kedysi hlásal s absolútnou istotou? Ja. A dnes ho považuješ za nebezpečne zjednodušený? Přesně ho nevím, jak formulovat, ale ten názor, že peníze nejsou důležité. 100% tento. Ten názor, že peníze nejsou důležité, protože to je falešná informace, peníze jsou důležité. A vlastně já tímto i napravuju svůj starý názor, který jsem rozšířil. A ve spoustě mladých lidí se mohlo zakotvit. Takže možná i proto se snažím to jako napravit, protože ty peníze důležité jsou. A tento názor určite. No. Ja som to niekde zaregistroval ako výbornú myšlienku a som ochotný si ho hneď osvojiť, že som ochotný zmeniť názor, ak sú dostatočne silné fakty. Bravo. A toto niekde, neviem, kto to povedal, lebo neviem, iba som si to osvojil a hovorím, že áno, zmením ochotný názor, presvedč ma o tom, že to je niekde belief, o ktorej si hovoril, verím a teraz či veríš v seba, alebo veríš v ten produkt, veríš v tú firmu, veríš v to niečo. To sme videli spolu u Cardoneho, belief, a to nebol Vlk z Wall Street, ale taká tá hodnota toho, že robíš dobrú vec a si ochotný zmeniť názor?
A to je asi dneska to dôležité, že? To jsi řekl krásně. Ve chvíli, kdy jsou silné fakty, tak by bylo nerozumné nezměnit ten pohled na věci. Protože člověk, jak se vyvíjí, tak naráží na nové zkušenosti a na nové fakta, jak si řekl. A přesně tak, jak jsi to řekl. Máme tu takú zaujímavú otázku, ktorá ide viac k tvojim hodnotám, pretože pre teba by som sa opýtal, že čo je hodnotnejšie, že byť dobrý človek alebo byť účinný človek? A čo urobíš, keď sa dobro a výsledok dostanú do konfliktu? Dobro a výsledek dostanou do konfliktu. Například? Predstav si, že ti niekto ponúkne tie prachy za tú nejakú super spoluprácu. To je, že chceš páchať dobro s tými peniazmi, ale ten výsledok nekorešponduje s tým tvojím hodnotovým rebríčkom. Tak jako já jsem měl marketingovou firmu, máme Double Academy a my třeba nebereme spolupráce s farmaceutickým průmyslem, nebo se mi ozvali aj, že chtěli marketing management agency OnlyFans. K tomu ešte prídem, mám to tu hneď. A jedno, kolik by zaplatili, nevzal jsem, takže spoustu spolupráci jsem odmítl, právě protože se nestotožňuji s tím produktem, takže nedávám peníze nad hodnoty. Výborné. To znamená, že jasne, celá tá tvoja tvorba, aspoň mne to tak prípadá, že jasne hovoríš proti drogám, proti alkoholu, cigaretám, OnlyFans. Ako rozlišuješ medzi hodnotovým leadershipom a tým moralizovaním života iných ľudí? Lebo niekto to hovorí, on to tu moralizuje. A vieš, že toto nejako, že to rozlišenie mňa zaujíma, vieš? Že ako to uchopiť lepšie, alebo možno môže žiť človek život podľa iných hodnôt ako ty, a napriek tomu si zaslúži tvoj rešpekt? Jasné. A to rozlišenie, lebo to ma zaujíma, ako to rozlišuješ, že... Nebo tak, respekt. Vždycky jako narazím sem tam na lidi, kteří vidí věci jinak a já respektuju ten názor, já respektuju ten pohled, ale duševní respekt a úctu mají pro mě ti lidi, kteří tvoří hodnotné produkty a za ně dostávají odměnu. A ještě jenom poupravím, v Seberevoltě, když jsem měl projekt proti drogám a alkoholu, tak tam byly cigarety. Dneska to mám tak, že sám si někdy dám doutník, že jsem proti halucinogenům, který mění vnímání reality. Což znamená, alkohol mění vnímání reality. Drogy mění vnímání reality. A to je jenom doplněk. To podstatné je, že když má člověk jiný názor, tak dokážu sedět i s člověkem, který má jiný názor, aniž bych ho odsoudil. OK, to je hodné. A čo by si nikdy nespeňažil, aj keby si vedel, že ti to zdvojnásobí obrat? Cokoliv, co jde pro mým hodnotám, už jak říkám, nevím, spolupráce, kdyby chtěla OnlyFans, agentura, management, pomoc managementem nebo z Double Academy. Neberem. Takže tam je jasné, no way. Som sa naučil anglicky, všimol si? Good job, man. Už viem o 4 slovíčka viacej. Ja som presvedčený, že ak by som tu bol dlhšie, tak tá angličtina mi pôjde. Ono to nie je až také hrozné. Normálne mám teraz tak do teba tak pichnúť, že aká je tvoja dnešná droga? Hej? A teraz nemyslím chemickú, myslím pozornosť, výkon, obdiv, peniaze, kontrola, výkon, rast, víťazstvo, súťaživosť. Čo tam je? Výkon a výsledek. Miluju, když po nějaké práci přijde ten výsledek, který jsem si řekl, že chci. Takže určitě ten výkon plus výsledek vyhrání, myslím si, že je hodně podceňované to v životě vítězit. A v životě vítězit neznamená vítězit proti druhým, ale vítězit sám se sebou, že si člověk stanoví nějaký cíl, například koupím barák pro svoji rodinu. A pokud on maká a koupí ho, tak to je jeho vítězství. Takže nemyslím to vítězství nad druhým,
myslím to vítězství, že definice úspěchu je zdárné dokončení činnosti nebo dosažení cíle. A to, jaký ten cíl člověk má, je na něm. A když on si stanoví jakýkoliv cíl, že například koupím ten barák rodině, nebo koupím manželce auto, nebo koupím si hezké auto, nebo přispěju na charitu a on toho dosáhne, tak ten výkon a to dosažení toho cíle, tím pádem je člověk úspěšným, že dosáhl cíle, který si stanovil, tak to je vítězství a to je za mě skvělá věc. To by som mohol nazvať tou tvojou drogou, že to je zase, že potrebujem toho stále viac, OK. A čo je potom vlastne taký ten úspech, ktorý sa nedá odfotografovať ani zveriť, použiť na tom marketingu, to si vlastne teraz spomenoval, to je tá definícia tvoja toho úspechu, chápem to takto správne? Pro mě definice úspěchu, když si stanovím cíl, nebo kdokoliv, a ten, který on sám si stanovil, tak ten dosáhne. Takže finálne, že čo je úspech, ktorý sa nedá odfotografovať, ani marketing, ani nič, to by bolo potom čo? Je to naplnenie? Zprávy od lidí, kteří mi napíšou, že díky mojej práci změnili nebo zlepšili život. Wow, to je veľké. Koľko tých chodí? Mraky. Ešte stále, aj napriek tomu, že si tu teraz na Floride? Jo, jasné. Vlastne SMS-ka, mail, oni nerozoznávajú, či si doma. Sociálne sítě, Instagram, jasné. Facebook, TikTok, že jo? Chápem. Veľa ľudí si to ani neuvedomilo vlastne, že ty si odišiel do Ameriky, že žiješ v Amerike. Ja som si teba uvedomil, lebo tu peče jak blázon, je to zase 40 stupňov, potím sa, nie preto, že by si mi vytvoril dusno. OK. Viera, autorita, pravda. Verejne si sa prihlásil k scientológii. Aha. Nechcem z toho robiť nejaký tribunál, nejakú reklamu, to vôbec. Čo konkrétne ti dala, alebo inak, aký praktický nástroj? Čo je pre teba taká tá osobná viera? Kde máš vlastne tú hranicu voči nejakej tej organizácii? Hranici na organizaci nemám, že organizace je dobrá věc a myslím si, že individualismus je velice přeceňovaný a existuje způsob, jak člověk dokáže být individualita i v organizaci. To je to, jak člověk buduje tým, buduje týmového ducha, ale zároveň individualitu. Co mě nejvíce Scientologie dala, je když jsem v roce 2013 měl určité úzkosti, i když si člověk, nevím, poslechne song nějaký můj starý Někdy ztracený, tak to je depresivní song, kdy vlastně jako běduju nad tím a cítím se smutný z toho, co se ve světě děje a měl jsem z toho úzkosti. Okay? A plus jsem měl fyzický problém, mě půl roku bolely ramena, takže jsem nemohl cvičit a potkal jsem jednu holčinu, s kterou jsme se skamarádili a ona mi dala DVDčko, které se nazývá Dianetika a to DVDčko mi dala a to bylo, že tohle je věc, kde můžeš jít do terapie, to se nazývá auditing, od slova auditére naslouchat a můžeš si to jít vyzkoušet. A já říkám, OK, jsem se na to podíval, dávalo mi to smysl a jel jsem na Slovensko tehdy. Na Slovensko, ľudia na Slovensko, hájim farby. A na Slovensku jsem dostal tuhle terapii tehdy, která se nazývá auditing a ten problém půlroční, který jsem měl s těma bolestmi ramen, jsem zjistil, že bylo psychosomatika, že to nebylo způsobené fyzicky, ale kde problém v mysli ovlivňuje tělo. A to byl pro mě velký průlom, že jsem měl zkušenost, že něco špatně z minulosti, nějaký blok z minulosti, mi způsoboval fyzickou nepříjemnost. A to jsem odstranil a ramena mě přestaly bolet a už je to 13 let a ten problém je pryč. No tak to pro mě byl velký průlom, takže jsem si řekl, OK, pak mám další problém a to je, že jsem nervózní třeba před lidmi. Že cítím nervozitu, dokážu to nějak jako na sílu maskovat. To vidím. Ale jsem teď už ten problém nemám. Lidi se mě na to ptají, že a když jdeš před 6 000 lidí, si nervózní, říkám ne. Takže s tím mi to pomohlo, že třeba nebyl třes hlasu nebo svaly a tak dále. No, tak jsem si dál volil problémy, které mám, jestli to ta terapie dokáže vyřešit a dokázala. Okay. Takže proto jsem to začal dělat. Rozumiem. Existuje niečo v tom scientologickom prostredí alebo učení, že s čím naozaj že nesúhlasíš? OK. Nope. Jinak bych tam nebyl. Jasné.
Ja zase, ak by som sa na to pozrel z toho, akú mám ja skúsenosť, aby som vidím ľudí, ktorí chodia do kostola, sedia tam v prvej rade a pritom z toho hovada. Jo. Hej, Tak samozřejmě, já vím, co myslíš, u lidí určitě. S lidma se člověk střetne, to neznamená, že Scientology, které znám, máme všichni stejný názor. Nemáme všichni stejný názor. Okay. Ale pro mě Scientologie jsou knihy, které jsou napsané od zdroje, od zakladatele, což je L. Ron Hubbard, a já nechodím se dozvědět o Scientologii od druhých lidí. A když je někdo Scientolog, nebo křesťan, nebo buddhista, tak já nejdu za křesťanem, hej, řekni mi, co je křesťanství. Pokud já chci vědět, co je křesťanství, tak si vemu Bibli a načtu si já sám Bibli. Ale lidi dělají tu chybu, že oni jdou za křesťanem a na základě něho hodnotí, co je to křesťanství. Ale to už je jeho překlad. Proto já říkám, to je moje osobní zkušenost, co to dalo mně. Já jsem měl vždycky postoj, chci vědět, co je buddhismus, jdu si přečíst od Budhy, že on je zakladatel buddhismu, jeho názory. Takže kdo chce vědět, co je Scientologie, si má vzít knížku a přečíst si knížku, protože člověk, který mu to vysvětluje, už to překládá podle svého vnímání. Rozumím. Takže pokud se chci dozvědět o křesťanství, vemu Bibli a jdu pro Bibli. Ale lidi dělají tu věc, že chodí za druhými a řekni mi, co je to křesťanství. A on mu říká svůj názor. A nebo přesně vidí člověka, který chodí do kostela a nechová se tak a on. Křesťanství je zlé. Není. Akorát on ho špatně aplikuje. Ja tvrdím stále, že učím, čo robím, čo učím. Snažím sa žiť podľa toho. Super. A to sú podľa mňa tie naozajské hodnoty, lebo dneska sa niekde vytrácajú z toho sveta a mne teraz nechcem sa nikoho dotknúť a je mi úplne jedno, či je buddhista, alebo je to kresťan, alebo scientolog, je mi to úplne jedno naozaj, pokiaľ sa chová ako normálny človek. Zase otázka, kto tú normu nastavil. Jasne. Na druhej strane by som zase iba povedal, že áno, ak je on v tom mojom svete niekde za mňa, teda taký ten normálny a uznáva tie skutočné hodnoty, tak je mi jedno, ako bude zastávať vieru. Takže ako s tým som OK. To je zase možno, to je základní listina práva svobod člověka, svoboda náboženského vyznání. Takže moje náboženské vyznání je Scientologie. Okay. A kdo má jiné náboženství, nebo nemá, je ateista, OK, v pohodě. Pojďme řešit život. To, jakou má člověk víru, je osobní věc. Jasné, a nejak ani do toho nejak moc nejdem vrtať ďalej. Mne ako otázka zodpovedaná pre mňa bola. A tím nemyslím, ať se neptáš, ale tím myslím na život lidí, že já, když se bavím s křesťanem nebo s muslimem, že jezdím častokrát do arabských států, tak mně je jedno, jaké mají náboženství. Mě zajímá, jaký ten člověk je, jak když spolupracujeme, jak se chová, a to mě zajímá. To, jakou má víru, je pro mě vedlejší. Jasné. Mal som tu ešte takú otázku, presne ešte k tomuto, takú prilepenú, že aký dôkaz skúsenosti alebo výsledok by ťa prinútil zmeniť názor na niečo, čomu dnes hlboko veríš? Zase fakta, že jo. Takže kdyby nějaký fakt, který já sám, že fakt je pro mě za prvé informace, není fakt. Informace. Že když si přečtu knížku a získám tam informaci, tak to pro mě není fakt. Faktem se stává informace ve chvíli, kdy ta informace je aplikovaná do reálného života praktického a přinese zamýšlený výsledek. Co znamená, že v tu chvíli je to fakt. Co znamená, že když použiju nějaký nástroj, zjistím informaci, OK, informace z biznisového školení, z náboženství, z buddhismu, ze Scientologie, z křesťanství a tak dále, použiju tu informaci a přinese mi ten cílený výsledek, tak v tu chvíli je to pro mě fakt. Jasné. Takže takhle já hodnotím fakt. Ne názorem nebo informací, nebo že si něco přečtu, ale že to použiju a přinese mi to ten výsledek. Takže například, když jsem chtěl začít, měl jsem finanční stres hodně v minulosti a nastudoval jsem si kurz v Scientologii finanční stres a díky tomu se mi zlepšila finanční situace, tak to pro mě byl toužebný cílený výsledek. Nebo když jsem si nastudoval Cardoneho a nastudoval jsem si videa od Cardoneho, použil jsem je a na základě těch informací jsem vybudoval konferenci, kde přišlo 6 000 lidí, což je největší konference seberozvojová v historii České republiky, jednotlivce, nemyslím zahraniční speakery, kde bylo hodně lidí. A ty data jsem používal a aplikoval a přinesli mi výsledek, tak byly pro mě fakt.
Pro mě osobně. Protože pravda je osobní aplikace a osobní pozorování výsledků. Rozumiem. Hovoríš o tom seberozvoji. Ja som ťa zachytil na sociálnych sieťach niekde, potom sme sa stretli na jednej konferencii, neviem, či to nebolo zrovna to Brno, neviem. Nepamätám si to úplne presne, alebo Bratislava, netuším. Viem, že v Košicách už sme prednášali, ty si tam bol ako hlavný speaker, ja som tam bol v tej panelovke. Potom sme sa stretli pri jednej solárnej firme, zrazu hovorím, do prči, Markus, tak už niečo... Ja. Potom bola nejaká návšteva tej Double Akadémie. Mne sa páčia tie vaše systémy, je to premakané. Keď sme teraz spolu boli u toho Cardoneho, je mi jasné, kde to je obkúkané. A nie je to úplne CTRL, pretože ten americký trh je iný, nebavíme sa o tom. To je proste, 100%. To je proste fakt. 100%. Len mne tam potom z toho vzniklo také niečo, že v zásade ty si dneska aj niečo ako mentor. Robíš ešte taký ten mentoring. Tiež som tu konec koncov na masterminde, také mentorovské veci sa tu už nejaké aj prebrali. Ale ak by som sa niekde dostal teraz do hlavy toho mladého človeka, tak ako ten mladý človek má rozoznať toho mentora, ktorý mu vracia vlastnú silu od takej tej autority, ktorá si na jeho dôvere iba buduje vlastnú moc? Chápu. Moje zásada, kterou radím, je jednoduchá. Když tě někdo zaujme, věnuj se tomu jednomu, takže když narazí na tvoje sítě nebo moje sítě a toho člověka ty názory, zatím ne fakty, názory a informace, ne fakty, že to, co říkáme, jsou informace. Pro mě to může být fakt, protože už to mám zažité s výsledkem, ale pro toho člověka, co to slyší poprvé, je to zatím informace. Takže pokud člověka zaujme nějaká informace od nějakého člověka, vemte tu informaci, použijte ji v reálné praxi. Ano. V té reálné praxi pozorujte, jestli vám to zlepší váš stav, jestli vám to zlepší a dosažení toho cíle, kterého jste chtěli, na co jste tu informaci použili. A pokud pozoruješ, že tam byl nárůst nebo zlepšení, že se člověk cítí silnější, energičtější nebo vydělá víc peněz, nebo lépe zorganizuje firmu, nebo udělá lepší marketing, prostě ty informace použije, dosáhne výsledek, tak v tu chvíli, když mi od jednoho člověka tohle funguje, tak ho poslouchám dál a používám to dál a dokud dosahuju výsledku, tak si beru od té jedné věci tolik, co můžu, dokud mi to přináší výsledek. Takže jak rozpoznat, jestli to je dobré? Slyším, aplikuju a pozoruju, jestli to dosáhne výsledek. Pokud dosáhne výsledek, v tu chvíli se to pro toho člověka stává fakt. Jasné. Potom vyskočil mi tam hned teraz jak Edison, kedy našiel žarovku, že podľa čoho môže potom ten tvoj klient spoznať, že už ťa nepotrebuje? Že mě nepotřebuje například ve chvíli, kdy vydělá vydělává dvojnásobek, má více síly, daří se mu, jde graf té věci, které chce neustále nahoru a už nepotřebuje další rady, protože to jde nahoru, tak v tu chvíli to je na něm. Áno, asi tam není také nejaké, že toto si teraz dosiahol, lebo a už ma nepotrebuješ chodiť svojou cestou. Tak zdvojnásobovat se dá do nekonečna. No veď práve, ako, si ty mazaná líška, hej, bysťu, no dobre. Keď niekto predáva úspech, čo podľa teba dlhuje takej tej verejnosti? Príbeh, alebo výsledky klientov, obrat, zisk, cash flow, alebo nejakú plnú transparentnosť? Ty bro, to bylo hodně téma, na kterou každý se dá vyjádřit. Okay. Ale chápu otázku. Dobre. Jak říkám, ty rady, které říká, tak v prvém kroce zaujmout. Jo, lidi se moc soustředí na to, že musí být perfektní a přemýšlí právě, jak to udělat. Já jsem to udělal jednoduše. Budu říkat to, co si myslím. Šel jsem a budu říkat to, co si myslím. Prostě bez filtru. To zaujmulo velké obecenstvo, důkazem jsou moje konference a followeri, protože nedělám content, kde hraju počítačové hry. Dělám content o seberozvoji a mám přes 600 000 followerů dohromady, Facebook, Instagram, TikTok, YouTube. Takže jsem říkal to, co si myslím. To zaujmulo nějaké lidi, takže
to, aby ten člověk říkal skutečně tak, jak to má. Jo? Proto když se mě někdo zeptá přesně na náboženství, odpovím. Když se mě někdo zeptá, odpovím na cokoliv. Jasné. Prostě jdu do toho, co si myslím, protože to je to, tím člověk skutečně je, když nemá až tak přemýšlení, jak to řeknu, ale prostě takhle to je. Okay? Ty názory řekne, jaké si myslí. To zaujme určitou skupinu lidí, díky tomu oni to pak jdou zkusit do života aplikovat, dosáhnou výsledek. Takže být, to, co jsi tam říkal transparentní. Jako, Říkat věci tak, jak je skutečně vnímáš a tak, jak je skutečně máš. Jo, spousta lidí v tom světě sociálních sítí se jdou do toho, já musím zapůsobit. Já tam vůbec nemám nutkání, že musím zapůsobit. Rozumiem, lebo už si zapôsobil, to už prešlo to obdobie, to znamená, že teraz, ak by aj prišlo k tomu, ja videl som to na Double Akadémie, že tá transparentnosť u vás je tiež veľmi vysoká hodnota, že vy transparentne ukazujete čísla, nie preto, aby ste sa chválili, ale preto, aby ste ukázali, že aha, ide to, a tuto transparentne ti ukážem, takto som to spravil, tuto je systém. To ti dám takú inú otázku. Vieš, aký je rozdiel medzi profikom a amatérom? Jaký? No, keď amatér, to sa hovorí takéto začiatočnícke šťastie amatéra, to tak býva, že príde a ustrelí prvý biznis jak blázon a jak som spravil, ja nevím. A keď sa opýtaš profika, tak ten profik ti vie odpovedať a presne ti popíše, akým spôsobom on to spravil. On ti presne popíše, toto je systém, tuto mám k tomu ten manuál, tu som to robil takto, jak ty si pripravil, koľko bolo tých videí? 200? Jo. Ako manuál predtým, než si exitoval z tej Double Akadémie, lebo už si mal iný zámer, iný cieľ. Ja si tam našiel skvelú náhradu za seba človeka. Johnny Vašorek, pozdravujem ťa. Nešpekuluj. To bylo taký, ako keď ho dáme tam. Lebo ten výsledok je úžasný. A tá transparentnosť tým pádom potom nemáš hanbu, otvoríš a ukáže aj skeptikovi, tak? Lidi si myslí, že když řeknu, kolik jsem vydělal nebo za kolik jsem prodal firmu, že to je chlubení. To není chlubení, to je transparentnost. Protože já jsem nikdy neřekl, neexistuje video, kde říkám, že jsem nejlepší nebo že jsem bohatý. Jsem to nikdy neřekl. Já jsem řekl, prodal jsem firmu za tolik a chtěl jsem to. Nebo jsem řekl, v Double Academy přesně ta transparentnost my ukazujeme každý měsíc nebo na bootcampu, kolik měsíčně vyděláváme na příjmech a kolik naši lidi vydělávají. Proč? Protože pokud školíme v růstu, tak musíme ukazovat růst. Jasné. Protože pokud nerosteme, tak jak máme právo jako školit. A teď jde o ten růst, nejde o to, kolik kdo vydělává, protože řekl pěknou věc, někdy člověk vydělání neví jak, tak neví, jak to předat. Spousta lidí dosáhli úspěchu, ale neví, jak to naučit druhé. Ve sportě krásný příklad. Nejlepší trenér je Phil Jackson, který koučoval Michaela Jordana. A on nebyl nejlepší hráč NBA. A jak to, že může koučovat nejlepšího hráče? Jak mohl Phil Jackson koučovat Michaela Jordana, Kobeho Bryanta, Shaquilla O'Neala, přivez Chicago Bulls k 6 titulům, Los Angeles Lakers ke 2 nebo ke 3 a nebyl nejlepší hráč NBA. Byl v podstatě průměrný. A jak to, že byl nejlepší trenér? Takže to úplně odporuje té filozofii, že pojďme to měřit jenom penězmama, někdo vydělává miliardu, tak on je ten správný coach. Ne, protože koučování je úplně jiná divize než vydělávání peněz. To, co já říkám, že následují lidi a poslouchají lidi, kteří mají rostoucí graf. A spousta koučů si myslí, že když někdo vydělá víc, tak ho nemůže koučovat. To není pravda. Já jsem koučoval lidi, kteří vydělávají o hodně víc peněz než já. Protože trenérství a koučování a leadership je něco jiného divize než vydělávání peněz. Proto nejlepší kouč historie je Phil Jackson a koučoval nejlepšího hráče na světě a nejlepší hráč na světě řekl, že byl nejlepší trenér. Okay. A jak to, když nebyl nejlepší hráč NBA? No, jasné, dáva zmysel. Páči sa mi, ako si ma s tým previedol, lebo jasné, Shaquille O'Neal, viem, kto to je, nepoznám sa s ním osobne, ale ako jasné, Kobe Bryant, jasné. Aj to uchopenie, lebo áno, čo je vlastne ten tréner? On je vlastne ich coach. Přesně tak. Okay. Len je to nejaké anglické slovíčko, ktoré potrebujem si aby preložiť v tej mojej slovenskej hlavičke, že to vlastne je to isté. Povedz mi niečo o projekte. A už lidi říkají, to jenom dopovím. Nenech si poradit od člověka, který nevydělává víc. To není pravda. Ja by som to povedal možno definíciu inak trošku. Nechoď si pre radu. Nenechaj sa kritizovať niekým, za kým by si nešiel pre radu. Tak, to je super. To je taký veľmi pekný výrok. Áno. A veľmi pravdivý. To ako tiež ho mám niekde zapísaný.
neviem, kto to povedal, ale súznem s tým absolútne. Povedz mi o projekte, ktorý ťa stál peniaze, ego alebo povesť a ešte si z neho nerobil žiadny motivačný príbeh. Že tam nebyl motivační příběh? Ne, že si ešte z neho nespravil ty ten motivačný príbeh. Jo. No, makám v pozadí na 2 projektech, které nejsou ještě venku. A jo, ty myslíš, co se stalo, nevyšlo? Tak. Že ešte raz, povedz mi o projekte, ktorý ťa stál peniaze, ego alebo povesť a ešte si z toho nestihol spraviť motivačný príbeh. Jedna věc je, že jsem prodělal na Slovensku, kde jsem nakoupil za... Na Slovensku, fakt? Jo. Za 16,8 milionů jsem nakoupil bateriové články v době, kdy byl trh přehřátý. A základní pravidlo, nekupuj, když je trh přehřátý. Jenže tehdy já na co jsem sáhal, tak mi vyšlo, takže... Na co sáhnu, mi vyjde. Ego up. Přesně tak, trh se přehřál a Čína tu technologii, kterou jsem nakoupil, kterou jsem chtěl prodávat po Evropě, tak Čína tu technologii během 3 měsíců, nebo 4 od té doby, kdy jsme si to nechali vyrobit v Číně, to zlevnila 80%. A já jsem přišel o 7, nějakých 10 milionů, 10-11 milionů. Hovoríme v českých korunách alebo v eurách, dolároch? Českých. Aj tak je to rana. Je. Ako jasné. Takže to byla rána, ale samozřejmě člověk se nesmí posrat, když zažije ránu a jde zamaká víc a vydělá víc. OK. A tu ma to tak trošičku nabáda k takej tej otázke, lebo ty učíš ľudí zarábať viac peňazí. A ja už ich niekoľko x rokov učím a pozerám sa na to, čo ľudia s peniazmi robia, keď ich zarobia, alebo väčšinou to rozbijú a potom nevedia sa o to stať. Všetci ich učia, ako tie peniaze zarábať a málo kto ich učí, ako s tými peniazmi ďalej pokračovať. Hej? Alebo čo s tým vlastne ďalej robiť. Hej? Že kedy sa ten vysoký príjem stáva takou iba nejakou drahšou verziou chaosu. To si, vieš to niekde rozlišiť? Já vím, co myslíš, že přesně, já jsem ty peníze měl v minulosti, když jsem nakupoval ty baterie, jsem měl nadbytek a já jsem to špatně zainvestoval. Protože jsem nerozuměl určitým zásadám investování. Prostě nekupuj v přehřátí. Ano. Okay. A ještě kort, když si závislí na tom, jakou cenu, jak se technologie bude vyvíjet v Číně, protože tam se to vyvíjí rychle a technologii, kterou koupíš teď, může za půl roku být zastarala. To je dneska nástraha těch technologií, jasné. Takže tím pádem, že jsem tomuhle tehdy v minulosti nerozuměl a měl jsem hodně peněz, tak jsem do toho dal svoje plus investora. Projebal jsem to. Přišel jsem o svoje, musel jsem doplatit investora, takže jsem přišel o spoustu svojich peněz. Jasne. A bylo to pro mě školné, že ty vole, tak teďka musím ještě více zabrat. A díky tomu se to podařilo. A byl to určitý pohon, jo? Prostě vyřešit těžkou situaci. Vyřešit těžkou situaci, to se podařilo. A mám za sebou velkou zkušenost, kdy vlastně tehdy, když jsem byl, mám peníze, mnoho. Jasné. Mám prostě 15 milionů, tak co? Tak to hodím tam. Ale dneska už, když mám peníze, tak se dívám, OK, kam to dám? A už tam mám ne impulzivní rozhodnutí jako tehdy, jasné. Ale už se na to dívám, OK, levá, práva, OK, zásada, investuju do nemovitostí a jenom svých firem. Takže kupuju byty a nebo investuju do svých firem a je to moje zásada. Nedávám krypto, nedávám akcie, nemovitosti a svoje firmy. Takže investuju do zboží, bum, $2 miliony, máme v prodejní hodnotě ve zboží tady v Americe, bum, teď jsem koupil 4 byty v Česku, bum, a mám jistotu prostě, protože zboží mi leží. Istota. To je také slovíčko, no. A nejdem to polemizovať, lebo úprimne videl som, už naozaj, že veľa ľudí, ktorí dokázali zarobiť veľa peňazí, ale nedokázali uchrániť ani majetok, ani seba, ani rodinu, to už vôbec. A peniaze problém vôbec nevyriešili, iba ho zväčšili. A to sú také tie naše, dám už istotku, že to OK, vieš, a potom zrazu... Jo, jistota nebylo to správné slovo. OK, dobre. To správné, že jaká investice je 100%. Tak.
chápem. Takže ano, větší jistotu. Poučenou jistotu. Viem, ten rast, tá tvoja filozofia, ten X, hej? Kedy Já mám double. Cardone má 10x, desetinásobit, já mám double zdvojnásobit, protože dvojnásobek je další krok a spousta lidem, když se řekne, pojď zdesetinásobit svůj úspěch a svoje výsledky, je to pro někoho v Evropě zejména přehnané. Double je krátkodobý a to si lidi dokážou představit. Když řekneš většině lidí, co mám zkušenost, pojď zdvojnásobit svoje výsledky, tak tomu je reálné. Takže když někdo dělá 10 kliků, tak mu řekneš, tvůj další cíl je 20 kliků a ten, kdo mu řekne, tvůj další cíl je 100 kliků, tak to je silný gradient. Samozřejmě ten 10x je dlouhodobý, takže to platí, že máš dlouhodobý cíl z desetinásobit, ale ten double tě vede schod za schodem k tomu desetinásobku, protože je důležité i stanovit si cíl dosáhnout jo, a sám pro sebe zvítězit. V inom jazyku hovorí, že tá filozofia, ten 10x môže spôsobiť, alebo tam môže niekde začať nezodpovednosť voči svojmu zdraviu, voči svojej rodine, týmu, záväzkom. Či? To neříkám. Já chápu, v Americe to Cardonemu funguje, že v Americe ti lidi prostě, oni začali kapitalismem, takže oni mají velké a tady mu to funguje, že jo. Cardone měl 35 000 lidí na největší podnikatelské konferenci na světě na baseballovém stadioně v Miami. 35 000 lidí na 3 dny. Wow. Na 3 dny ve víkendu, kdy byl Super Bowl. Čo? Ve víkendu, kdy byl Super Bowl. Okay. Takže na 3 dny, ne třeba koncert Jay-Z, Beyoncé, 3-4 hodiny. Na 3 dny měl baseballový stadion, Maryland stadion v Miami baseballový, 35 000 lidí. A na čem? On na 10x, že z desetinásobí, protože v Americe, teď neříkám, že všichni v Česku to ne, to určitě ne, ale je tady více lidí, kteří si dokážou představit myšlení, co se týče toho nadbytku, trošku ve větším. Áno, koniec koncov, ja sme prechádzali cez tých ľudí, ktorí tu na tom masterminde si nás k ním priviedol až k ním domov, doslova do písmena, tak je vidno, že tí ľudia rozmýšľajú v iných číslach, v iných veciach, ale potom mi tam hneď nápadne taká tá myšlienka, že či existuje taká nejaká oblasť života, ktorú nemôžno škálovať bez toho, aby si ju zničil. Škálovat bez toho, abych si zničil, nenapadá mě žádná. OK, to je proste len taká myšlienka, lebo veľa ľudí to hovorí, že obetoval práve kvôli tomu, lebo musel, lebo to a zrazu toľko venoval práce, až obetoval vzťahy a zničil tie vzťahy. A jenže v jaké fázi to říká? To já říkám příklad Steva Jobsa, dám příklad, jo? Dobre. A lidi používají citace Steva Jobsa ve chvíli, kdy umíral. Jo, odpočívej v pokoji, fantastický člověk, genius, jenže Steve Jobs makal jako šroub a vytvořil super produkt Apple, s kterou doteď lidi žijou. A když umíral, tak oni používají jeho názory, když umíral. Protože on, když makal, tak říkal, pojďme vývoj, pojďme kupředu. Když umíral, tak říkal, asi jsem moc pracoval v tom konceptu. A lidi říkají, kteří moc nechcou pracovat, i Steve Jobs na té smrtelné posteli řekl, že kdyby se vrátil zpátky, tak moc nepracuje. Ale prosím vás, jaká křivka byla Steva Jobse, když říkal tento názor? Jeho křivka byla dolů. Když umíráš, já neposlouchám lidi, kteří umírají. To je, jak kdyby šel do špitálu a řekl, prosím vás, kde je oddělení, kde lidi umírají a šel tam, poradíte mi do života? Chápem. Já se budu chodit ptát umírajícího člověka na názor o životě. Jasné. Já se budu ptát člověka, který v jeho věku, například, že třeba Karol má 68, zdravý, má břišáky, má 2 krásné děti, fungující manželství, 10x Kids, charitativní projekt svojí nadaci, kde zadarmo vzdělávají děti o nemovitostech a financích. Má prostě, viděl jsem na vlastní oči to jeho okolí, tak toho člověka budu poslouchat, který ne, že jenom rychle a pak pam. Jasné. Který jakoby neustále. Takže můj point je, že nechodím si pro rady k umírajícímu člověku.
rozumiem, nepôjdem sa pýtať do manželskej poradne alebo rozhodového právnika, alebo ja neviem, za niekým, kto je 5-krát rozvedený, ako Přesně mám tak. držať ten vzťah. Přesně tak. OK. Že on mohl mít v minulosti dobré názory, jenže nikdo neví, že kvůli práci dostal tu smrtelnou moc. To nikdo neví, to je... Ani on to nevedel, že sa to stane. Přesně Jasné, tak, rozumiem. ale on si to tím spojil, ale on mohl mít smrtelnou nemoc, protože měl vedle sebe někoho, kdo ho kritizoval, znehodnocoval a urážel. Rozumiem. A ho to psychicky týralo a mohlo mu to způsobit nemoc. No ne kvůli toho, že hodně pracoval. Lidi tím, že nerozumí tomu, z čeho vznikají nemoci, častokrát, tak, nebo neví, proč jsou nemocní, tak to, jsem hodně pracoval. A to neznamená, že to je pravda. Jsou lidi, kteří hodně pracují a jsou vitální a svěží. To je fakt. To sa nedá rozporovať. Čo je pre podnikateľa väčší problém? Že nevie zarobiť peniaze, alebo že si cez peniaze kompenzuje niečo, čo nechce priznať? Nemůžu za druhé mluvit, ale za sebe já chci peníze proto, abych vybudoval projekt, který tady v Americe chci, který by měl dosah na miliony lidí. Takže to je proč já vydělávám peníze, že jsem zjistil, že když jsem dělal svoje videa motivační a rapové, tak mi přišlo přes 5000 zpráv, které máme v databázi, máme je vytištěné, že ty brďo, to pozvedává lidi nahoru a oni díky tomu mění život. Co když to nebude jenom jedna republika a bude to více. Ale na to potřebuju peníze. Takže to, proč vydělávám já peníze. Co by to mohlo kompenzovat, tak určitě někdy v životě já tomu říkám manažerská puberta, kterou jsem si prošel, když jsem začal vydělávat první větší peníze, 100 000, 200 000, 300 000, takové ty první větší peníze, kdy jsem byl dělník a najednou jsem začal jako dělník a elektrikář a sekuriťák a najednou jsem začal vydělat 100-200 000 měsíčně, tak je tam taková ta manažerská puberta, kdy prostě Louis Vuitton, Philip Plein, hodinky a všechny tyhle věci. Ale nie v Hurgade na trhu. Že co? Ale nie v Hurgade na trhu. Hurgade? Hurgada. To je v Egypte. Je. Ne, na pařížské. Manažerská puberta. Jak miletička, jasné. Prošel jsem si tím. Ja myslím, že asi všetci. Alebo je to také stanovisko, že musíš si tým prejsť, aby si to začal chápať, alebo si to nechá poradiť. Jo, dá se nechat poradit. No. Já jsem si tím prošel. Poznáš si niekoho, kdo si to nechal poradiť? Kdo nespadol do tej puberty? Asi ne, no. Veď práve. Jako, sme tu pár dní na tej Floride spolu a napadla mi aj taká otázka, že po týchto spoločných dňoch na tej Floride, že v čom sme si podľa teba podobní a v čom by sme si mali dávať navzájom pozor na vlastné ego? Jsi velmi vtipný člověk. Ty jsi velmi týmový člověk, který dělá dobrou atmosféru. Za to máš můj lidský a duševní jako obdiv. To je super, protože umět lidi rozesmát je velká schopnost. Ďakujem. To myslím vážně, já jsem to říkal, že prostě Mário je bomba do skupiny, protože to je fakt extrémně vtipný člověk, kde vlastně nemusíš předstírat, že když člověk řekne jako vtip a není vtipnej, tak jako se trošku pousměš, ale ty jsi fakt vtipný člověk a děláš dobrou atmosféru skupiny. To je velká vlastnost, že někdo je individualista a nemyslí na druhé. U tebe jde vidět, že máš zájem a že chceš, aby se druzí cítili dobře. A za to máš můj obdiv. To je velmi, nevím, do jaké míry je to monetizovatelné, ale za to máš můj velký obdiv. Toto musíme spolu vymyslieť, lebo to by mohol byť celku dobrý business case. Jo, ty bys mohl být stand-up komik. To ne. A spojení, nebo i když si mluvili před lidmama, tak ty říkáš, pozor, to je super, protože ty, když se bavíš o penězích, což může být někdy vážné téma, a ty to dokážeš zlehčit, protože jsi tam říkal vtipné příhody, které jsou praktické, tak jsi viděl, že se lidi smáli. Dobře. Áno, tá emócia tam má byť dobrá emócia. Ja som za to, aby tá emócia pri peniazoch bola dobrá, aby ľudia mali dobrú emóciu pri peniazoch, i keď je to dneska ťažká téma, nakoľko ľudia z toho urobili
veľké tabu. Nebavme sa o peniazoch, nehovor, koľko zarábaš, nemôžeš toto vedieť. A mňa imponuje to, čo ty hovoríš, že ja neviem to v tom tvojom anglickom fucking man, neviem, že ich posiaš do prdele s tým, lebo im hovoríš, že to tak je, toľko to stojí peňazí, proste dávaš to tam na plnú a zoberte si z toho, že naozaj tie prachy sú dôležité. Či sa ti to páči, alebo nepáči. Jo. A to, co tím chci říct, je, že jsi dobrý speaker. ďakujem veľmi pekne, díky moc za... A je dobrý šachista. Tá jedna partička ma mrzí trošku. Ale zase, nemôžem poraziť hostia dvakrát po sebe, bolo by to. Hostiteľa, tak. No. Takže za to ti chci poděkovat, že jsi tady tvořil fakt jako super atmosféru a to je jedna věc, že člověk dokáže vydělat peníze, druhá věc je, že dokáže, aby se druzí cítili dobře a to ty máš. Díky moc. Díky za to. Reálne sa naše dva svety môžu kľudne doplňať. Vidím tam viacero vecí, ktoré môžeme prepojiť a tak, jak začíname spolupracovať s tou tvojou akadémiou, Double Academy, práve to finančné vzdelávanie, aby to tam malo hlavu a petu. A tak tvoja energia, viditeľnosť, obchod, rast, moje skúsenosti s ľuďmi, s financiami, ochranou majetku a dlhodobými nejakými následkami rozhodnutí bez toho, aby sme museli robiť nejakú lacnú internetovú collaboration. Dobre, čo? Ako by sme to mohli nejako vyšperkovať, vymyslieť? Máme odvahu dať nejaký verejný prísľub a po 12 mesiacoch skontrolujeme, že jak sme tú akciu dodržali? A kam sme vystrelili, alebo... Já respektuju totiž to, že na co jsem pyšný, že se mi podařilo Double Academy předat. Mega. A jako vybudovat, předat a ten člověk, kterému jsem to předal a kterému jsem v začátcích pomáhal a vedl ho, tak to ještě dostal na další úroveň. A tím, že já obcházím člověka, kterému jsem dal plné pravomoce, takže Double Academy v Česku má na starosti Honza Vašourek a já vlastně už se soustředím na podnikání v Americe. Proto jsem všechny firmy v Česku prodal, na Slovensku ještě prodávám, takže budu ve stavu, kdy v Česku a na Slovensku nebudu mít nic a už se budu soustředit jenom na Ameriku, takže příslib, co se týče Double, dávat... Takto som to nemyslel, prepáč. Tak som to nemyslel. Myslel som to trošku inak. Myslel som, že my si dáme prísľub, že nejaká akcia, taký nejaký sľub, že ochotný povedať nahlas, že v ďalšom nejakom podcaste by sme preukázali, že vyzval som ja teba, ty mňa na nejakú akciu, to odmeráme a po 12 mesiacoch to tam niekde ukážeme, že aha, bola akcia, toto sa stalo, takto. Vieš, taká tá merateľnosť, transparentnosť, to, čo ty robíš štandardne, len verejný prístup, tu keď to povieme my dvaja je fasa, ale koľko ľudí to bude vidieť. Jo. A teraz je to verejný prístup, tak som to myslel. To, že iba tie prepojené svety, tvoja popularita, môj finančný svet, to som myslel, že to sa môže spojiť. Z Double Academy my už sme dohodnutí s tým Johnným. My vieme, že ideme spolupracovať. My vieme, že tí ľudia potrebujú vedieť, ako robiť s peniazmi, to je bez debaty. A to ja sa vrátim, že my sme sa bavili o tom, že vy ich viete naučiť, ako ich zarábať, my ich vieme naučiť, ako s nimi potom neskôr pracovať, iba to prepojeme, to je v poriadku. Takže aby to bolo, že či taký nejaký verejný záväzok, že toto spravím za 12 mesiacov, do 12 mesiacov takúto akciu vyrobím a potom ja iba prídem zase sem na tú Floridu ti to skontrolovať, že či to tak je. A tím bych se musel zamyslet, do 12 měsíců, že třeba tento rok máme cíl udělat $3 miliony plus v Americe. Tento rok, a to je 6 měsíců. Dobre. Ale můžeme se o tom pobavit. Ne, normálne to tam drbni, čo si posraný. Nejsem, 3 miliony plus. 3 milióny plus. Proto jenom říkám, že to není roční závazek, ale 6-měsíčný. Dobre, 6 mesiací, to znamená, že od dnešného dátumu, dneska je 25.6. DPHčka, nie, už je 6. To je jedno, to je proste konec 6. mesiaca a do konca roka plus 3 milióny, áno? Áno. To je merateľné, transparentné, lebo ty mi ukážeš, aha, dovtedy som zarobil X a tuto plus 3 milióny. Za celý rok to máme, že uděláme $3 miliony plus. Dobre, to je zdokumentované, to je OK. Takže ja to prídem skontrolovať, či to tak bolo. Okay. Či sa tak stalo, OK? OK. Výborne. Ty vole, to potom ja by som mal dať nejaký záväzok, že? Let's go. Dobre. Na to by som sa mal tiež zamyslieť do Paroma. Nie je to takto od pasu strieľať.
Dobre, to znamená, že ak... A mne je jedno, či ty to splníš. Ja si splním svoj záväzok, to je fakt, to je ako uvedomenie ďalšie. Ja to spravím tak, že do konca tohto roka, to je do konca roku 2026, si v našej firme dosiahnem a obhajím tú najvyššiu možnú pozíciu, ktorá existuje. Súbor. A ono to není úplne celko taký ako easy peasy cíl. Mm-hmm. Ale vidím to ako reálne. Držím pěsti. Ideme do toho? Hodně Let's zdaru. go. Hodně zdaru. Mám ešte pripravených otázok asi 700. Nestihneme ich všetky. Preto jedna, možno naozaj, že posledná. Čo by si mohol povedať, že naozaj spravilo aj s Markusom Kaletom také up malinko vyše, to, že sa dnes so mnou porozprával o týchto veciach? Určitě je rozhodně velká důležitost toho mít okolo sebe dobré lidi, protože ta tvoje schopnost vytvářet dobrou atmosféru je strašně cenná pro jakýkoliv tým nebo jakéhokoliv člověka. Takže utvrzení té důležitosti, mít člověka v týmu, v kolektivu okolo sebe, který dokáže vytvářet super atmosféru. Mega. Moje úprimne ďakujem, preto som sa dal do slovenského dresu, lebo na Floride s českým podnikateľom idem hájiť farby. A ja som presvedčený, že ešte raz sa pôjdem na tú Floridu za tebou pozrieť, minimálne teda raz. Za tými ľuďmi, s ktorými sme sa stretli, je to úžasné a verím tomu, že sa nám podarí urobiť možno aj druhý diel. Dobre. Markus, díky moc a Taky dohoda děkuju. je dohoda. Taky děkuju. To on odkazuje na jeden vtip, který byl výborný. Keď nič dogooglíte, dáme do popisku. Díky moc. Rádo se. Taky díky.